A toto byl jakýsi předpotlesk našemu hlavnímu hostu a tím je pan Mirek Topolánek. Ano. Buď zdrav, králu. Ahoj. Dobrý večer. Přijmi místo. Počítače znáš, jak je myš, to... Myš vím. No. Mladíko, máš syna, který taky to umí dobře, počítačem říkáš, no tak... Já tady mám dva takové mladé chlapy, studenty, a oni by ti chtěli něco navrhnout, oni by tě chtěli, tak jako prostě, já nevím, no. Tak já, jak říkám, v počítačích nevyznám, všechno z nich můžeme dostat. Vážení studenti, prosím, předstupte přes pana ex-premiéra. Budoucí bývalý premiér. Čau. A řekněte, o co vám jde, chlapci. Tak. My bychom chtěli pozvat pana Topolánka na LAN party. Na co? Na LAN party. LAN party. Neboli lanka, to ani, se u nás říká. Lanka, to ani nevím já, co je, čověče. Jaká to je hra, jako počítačová? Počítačová hra. Kluci, holky, ne. No, rozděluje se to. Hrajou holky, anebo i kluci. Rozdělí se do nějakých skupin. Z každé skupiny postoupí nějaký týmy do finále. Začíná mi to trochu děsit. Já mám jako taky být v tom týmu. Ano, my bychom chtěli, abyste i hrál v našem týmu. Ve vašem týmu? Tak ne. Já můžu s tou myší, to já umím. Tady je výzva pro vás. LAN party. Protože vás jste svědci, jo? Že to není nic to. Jo? Když se to bude z dálky vypadat, že ti dávám nějaký šek. Podívej, tam vyvojte nás. Dobrý, já to beru. Kdy to je? To nemám brýle, nemáš já, brýle? Jo, nemám, ale já ti to podržím Než... dál. Dobrý. Takže to je ta výzva tady. Co musím pro to udělat, kluci? No zase zúčastnit se. Zúčastnit se. Takže já přijedu, tak přijal jsem challenge. Já přijímám ty výzvy, takže já jsem to přijal. Tak jako myš je moje, jo? No s myší se tam nehraje. S myší se nehraje. Stačí bohatě šipky. Šipky. Co je zase šipky, ježišmarja? LAN party, to je v nějaký hospodě? Ne, je to ve Špalíčku. Tak kluci, uspěli jste, tak děkujeme, pánové. Děkuji. Pan Mirek Topolánek.